Víra je velká výmluva, skvělá záminka vyhnout se nutnosti myslet a hodnotit důkazy. Richard Dawkins. Jste ateista? Jsem rozhodně ateista, ano. Proč jste ateista? Proč jsem ateista? Protože není Bůh. Ateismus předpokládá, že můžeme vyvrátit existenci Boha. Agnostik je více korektní termín, ale já jsem ateistka. Jsi ateista? Jo, jsem ateista, ano. Jsem ateista, ano. Takže nejsi ateista? Ne, nejsem. Ale přikláníš se k němu kvůli evoluci? Ano. Nevěřím tomu, že nějaký chlápek žije v nebi. Věříš v evoluci? Samozřejmě, věřím, ano. Cliff Science říká o darwinovské evoluci. Mění dinosaury na ptáky, opice na lidi a druhy obojživelných savců na verliby. Co Darwin ukázal ve své práci o evoluci a přirozeném výběru je, že nepotřebujeme zapojit žádnou nadpřirozenou sílu nebo moc, abychom vysvětlili vývoj života na Zemi za určitý časový úsek, probíhající procesy, které jsou pozorovatelné v dnešním světě. Myslíte si, že je to víra? Myslím, že je to tak prostě fakt. Myslím spíš něco jako fakt. Je příliš mnoho důkazů, abychom to mohli ignorovat. Myslíš si, že je to víra? Ne, je to věda. To je způsob, jak se to stalo. Je to logické. Víte, všichni věci s tím do značné míry souhlasí. Je to spíš fakt. Kdy jsi tomu začal věřit? Když jsem začal samostatně přemýšlet. Kdy jsi tomu začal věřit? Po první přednášce z biologie. Všechno to začalo dávat smysl, určitě to vysvětlil velice dobře, bylo snadné to pochopit. Obecně důvěřují vědecké komunitě. Dává to víc smysl než nějaké náboženství nebo něco jiného. Všechny ty fosílie jeskyních lidí, které našli, homo sapiens, dinosauři, to je jasný důkaz. Věřím ve vědu. Jaký obor studuješ tady na univerzitě? Biologie. Studuješ biologii? Jo. Věříš evoluci? Ano. Jaký je tvůj obor? Biologie. Chemie, biochemie, environmentální věda, politika. Jsem fyzik, biochemie. OK, věříš evoluci? Ano, věřím. Věříš evoluci? Ano, věřím, samozřejmě. Věřím evoluci. Věříš evoluci? Ano. Jsi silný věřící? Ano. Jsi silný věřící? Ano. Ano, ano, rozhodně. Vědecká metoda se skládá ze sběru dat získaných pozorováním a experimentováním. Science Daily. Mohl byste mi dát nějaký pozorovatelný důkaz, že evoluce je pravdivá, něco, co nemusím přijmout vírou? Jo. Nějaký pozorovatelný důkaz? Podívejte se na to, co se stalo při 65 milionů let. Moment, nemůžu. Je to 65 milionů let zpátky. Věřím, jo, miliony let. Takže to nemůže být pozorováno. Můžeme vystupovat evoluci před fosilní záznamy. Mohla byste být konkrétně a uvést jeden příklad? Někdy před 6 až nebo 7 miliony let. 100 tisíc až miliony let. Takže je to docela dlouhá doba. Ano. Miliony let. Ano. Takže nemůže být pozorováno. Evoluce není testovatelná v průběhu času. Jsme odsouzeni žít jen několik desetiletí. A to je příliš pomalé, příliš krátké časové období, abychom mohli vidět evoluci probíhat. Richard Dawkins. Žádnou z těch pomalých změn nevidíme v chodu, dokud ruka času neoznačí zánik věku. Charles Darwin. Máte psí druh, kojot a pes domácí. A je tu kočičí druh, sem patří kočky, tygr a kotě a máte lidský druh. Darwin řekl, že pro změnu druhu je třeba mnoho let. Mohl byste mi dát jeden příklad pozorovatelného důkazu o změně druhu? Tak například fosilní záznam ukazuje, že společní předci všech masožravců, kočky a psi, byli kdysi propojeni, spojeni společným předkem. A před jak dlouhou dobou? To, já věřím, bylo před 60 miliony let. Nechci něco, co je třeba přijmout vírou. Chci něco pozorovatelného. Pozorovatelný důkaz. Dobře, pokud se mě ptáte právě teď tady na ulici, opravdu není moc, co vám mohu říct. Ohledně pozorovatelného důkazu museli bychom opravdu prozkoumat existující data a vyvodit naše vlastní závěry. Znamená to, že bychom museli mít víru? Museli bychom mít nějaké množství víry. Napadá ti nějaký pozorovatelný důkaz evoluční teorie, kde můžeme vidět změnu druhu? Myslíte opice na lidi? To je to, o čem mluvíte? Ano, změna druhu. Nevěřím, že je proto nějaký důkaz. Dobře, opice mají jako jediné 5 prstů, jako máme my. Koaly mají 5 prstů. Věděla jsi to? Jsem nevěděla. Myslíš si, že jsme se vyvinuli z koal? Ne.
Šel jsem do Washington DC, viděl jsem, že měli celou výstavu jen na... Ve Smithsonian? Ano, ve Smithsonian. Šel jsem na to, je to jen jako nějaké plné figuriny kolem ohně. Každý mluví o chybějícím spojení pro lidé, co? Věřím tomu, že existují určitá propojení, která jsme ještě nenašli. Budu věřit tomu, co udělali tito odborníci, s čím přišli tihle odborníci. Mám silnou důvěru v evoluční nápady, která je založena na prezentovaných důkazech. Napadá ti nějaký pozorovatelný důkaz pro Darwinovu evoluci změnu druhu? Sám jsem to neviděl, ale věřím tomu, co říkají učebnice. Máš víru v odborníky? Ano, mám víru v odborníky. Myslím, že podobně jako věřící lidé mají víru v existenci Boha, já mám víru v odborníky, kteří ví, o čem mluví. Vědecká metoda musí být pozorovatelná a opakovatelná. Mohl byste mi dát pozorovatelný důkaz pro Darwinovu evoluci? Ok, poukázal bych. A máme jeden skvělý příklad. Podívejme se na genetiku koliušky. Co to je? Koliušky. Druh ryby jsou velice zajímavou kolekcí druhů, které byly nedávno izolovány po konci doby ledové. Čím se staly? Různými druhy koliušky. Zůstaly rybou? Ano, samozřejmě. Napadá ti nějaký pozorovatelný důkaz, kde bychom mohli vidět změnu druhu? Ryba. Lidské bytosti jsou stále rybou. Lidské bytosti jsou rybou? Ano, samozřejmě, že jsou. Jak dlouho to trvalo? Pár miliard let, milionů let. Několik milionů? Jo. Jak je tohle pozorovatelné? Není. Vyšli jsme ze země jako savci, jeden savec vytvořil. Vyšli jsme ze země, nevyšli jsme z moře? Co, na začátku jsme vyšli ze země a moře po velké destrukci. Měli jsme plíce, žábry, když jsme vyšli z moře? Chceš něco vědět? Ti, kteří byli v moři, myslím, že měli žábry, a ti, kteří byli na zemi, měli plíce. Ale jestli jsme přišli z moře, měli jsme žábry v moři? Chceš něco vědět? Kdo ví, že jsme vyšli z moře, nebo jsme se vyvinuli ze savců? Takže nevíš. Co, samozřejmě, že nevím. Počítám s tím, že to zkoumali správně. Mohl byste mi dát příklad Darwinovy evoluce, ne adaptace nebo speciace, ale změnu druhu? Tohle je změna druhu. Jsou stále rybou. Jsou zřetelně jinou rybou. Máme tisíce příkladů. Můžeš mi dát jeden? Můžu ti dát tisíce. Jenom jeden. Například koukněte se na lenského pokusy s bakterií. Čím se bakterie stala? Bakterie stále bakterií, samozřejmě. To není darwinovská evoluce. To není změna druhu, že ne? Jedná se o změnu genetické výbavy bakterie. Ale je stále bakterií. Čím se ta bakterie stala? Novým druhem bakterie. Je to stále bakterie, žádná změna druhu. Shrnuto, pozorovatelný důkaz, který jste mi dal pro evoluci, je, že se bakterie stala bakterií. Ne, je to bakterie nabývající novou metabolickou funkci. Předtím jste řekl, že je hodně důkazů pro evoluci. Chci jenom jeden pozorovatelný důkaz pro Darwinovu evoluci. Jen jeden. Ale dal jsem vám nějaké, nechcete. Ne, nějaké. Chci jeden. Počkejte, to nechcete. Chci jeden, ano, chci, prosím lidi. Vy jste se mě zeptal, když jsem viděl, jak se jeden rod vyvinul jiný, není to tak? Ne, jeden druh na jiný druh. V dispozici je 14 různých definic slova rod. Já chci změnu druhu. Když mluvíte o druhu nebo změně čeledě, mluvíte o makroevoluci. Mluvíte o změnách na úrovni, která odděluje, řekněme, kočky a psy. Mohl byste uvést příklady darwinovské evoluce? Dobře, když říkáte, že chcete příklady tohoto, potom se na to musíte podívat z dalšího časového období. Nemá to nic společného s vírou. Víra je něco neviditelného, co musím věřit. To je ono. Neviděného. Podívejte, věříš v evoluci? Samozřejmě, že ano. Jsi věřící v evoluci? Ano, jsem. Když jsi začal věřit v evoluci? Začal jsem věřit evoluci, když jsem začal samostatně přemýšlet. Je evoluce víra? Dobře, víte něco? Evoluce myšlenkový proces. Je to přistoupení na podmínky a kontrolování všech alternativ. Stejně jako při pohledu na náboženství, lidmi stvořené náboženství. Dovol mi zeptat se znovu, je evoluce víra? Ne, evoluce je, dobře, jo. Mohl bych říct jedním slovem, může to být víra. Když říkáte změna druhu, mluvíte o evoluci jednoho rodu z jiného nebo na jiné. Ano, právě to probíhá na Galapágách. Mohl byste mi dát jeden příklad? Ano, máme příklad ze skupiny ptáků nazvaných Darwinovy pěnkavy. Můžete se podívat na rozdíl pěnkav na ostrově, když to vše začalo. To je velice, velice pozorovatelné. To není Darwinova evoluce. Druh se nezměnil. Čím se pěnkavy staly? Staly se geneticky a anatomicky novým rozeznatelně rozdílným druhem.
Jsou stále pěnkavy? Ano, samozřejmě, jsou to stále pěnkavy. Nenastala změna druhu? Malí ptáci, které pozoroval, měli... Co se z nich stalo? Jejich zobáky, tvary jejich zobáků jsou V. Jsou to pořád ptáci? Ano. Tři pěnkavy, které se staly jiným typem ptactva. No. Jsou to stále pěnkavy? Dobře, například Darwin a jeho studie o evoluce ptáků na ostrově, do které se tam pustil. Jejich zobáky se změnily? Jejich zobáky. Ale jsou pořád ptáky, žádný nový druh. Je to v rámci druhu. Ne, to je evoluce zobáků. Říká se tomu adaptace, to není Darwinova evoluce, žádná změna druhu. Nevyvinulo se žádné rozdílné zvíře. Chci něco, co mi ukáže, že Darwinova víra ve změnu druhu je vědecká. Darwin mluvil o změně druhu. Napadá tě nějaký pozorovatelný důkaz pro Darwinovu evoluci, kde došlo ke změně druhu? Změna druhu. Změna druhu. O tomhle budu muset přemýšlet trochu déle. Můžeš mi dát něco, co můžu vidět, pozorovat, testovat vědeckou metodou pro prokázání Darwinovy evoluce změny druhu? Testovat a pozorovat. Mohl bys mi dát pozorovatelný důkaz, což je vědecká metoda pro Darwinovu evoluci, změnu druhu? OK, musím o tom popřemýšlet. Chceš pro to důkaz? Řekl bych... Myslím, že ne. Vlastně to těžká otázka. Můžete tu otázku zopakovat? Mohl bys jmenovat jeden pozorovatelný důkaz pro darwinovskou evoluci? Dovolte mi o tom na vteřinu popřemýšlet. Pozorovatelný důkaz, abychom nemuseli použít víru. Něco, co může být pozorováno, jako vědecký proces pozorováno. To je dobrá otázka, nejsem si moc jistý. Nemůžeš najít pozorovatelný důkaz pro evoluci? Ne. Jak víš, že je to pravda? Nejsem si jistý. Takže Darwinova evoluce není pozorovatelná. Není vědecká? Vypadá to tak. Není vědecká, nelze ji prokázat. Vlastně je vědecká, mohl bys ji prokázat, mohla by být prokázána. Dokaž to. Ach, je to těžké, ale je to prostě příliš obsáhlé. Je to nepozorovatelné. To je důvod, proč potřebuješ miliony let. Ano, přesně. Důvěřuješ oborům biologie a profesorům biologie, že oni vědí, o čem mluví, a oni přitom nejsou schopni mi dát důkaz o změně druhu. Dobře, potom není žádný důkaz. Pokud oni žádný důkaz neuvedou, potom bych řekl, že žádný není. Používám to, co jsem viděl a co jsem se naučil ve škole. Tomu věříš? Jo. Víš, jak se tomu říká? Já. Slepá víra. Slepá víra. Víra je velká výmluva, skvělá záminka, vyhnout se nutnosti myslet a hodnotit důkazy. Richard Dawkins. Věříte v inteligentní design? Samozřejmě, že ne. Myslíš si, že vše je inteligentně navrženo? Ne, nevěřím. Že věci jsou inteligentně navržené. Dobře, zdá se, že jsi inteligentní člověk, tudíž se tě na něco zeptám. Chci po tobě, abys mi vytvořil růži, jo? Jak bys vytvořil růži? Jsem schopná to udělat. Ne, počkej, není to inteligentně navržené, takže bys měla být schopná vytvořit růži rychle. Myslíte si, že růže je inteligentně navržená? Určitě ne. Abych věděla, co vytvořím, musím vědět, co je růže. No, má semínko. Musíš začít s ničím a musíš vytvořit semínko z ničeho. Ok. Můžeš to udělat? Ne, nemohu. Mohl byste vytvořit růži z ničeho? Ne. Nelze vytvořit něco z ničeho, to je základní věda. Růži z ničeho? Růži. Prostě nemůžu, upřímně. Proč ne? Já zkrátka nemám žádné nadpřirozené schopnosti. Všichni géniové na světě nemůžou udělat zrnko písku z ničeho. Nevíme, kde začít. Nemůžu. Proč ne? Nemám miliony miliardy let. To by bylo fyzicky nemožné. To bych musel. To není možné.
Jak potom můžeš říct, že vše není inteligentně navrženo? Kde tě to potom zanechá na stupnici inteligence, když řekneš, vše není inteligentně navrženo a přitom nejsi schopná vytvořit růži? Proč si myslíte, že nikdo neučí inteligentní design a UCL? Protože to není dovoleno. Můžeme učit, co chceme. Existuje důvod, proč se inteligentní design neučí v našich vzdělávacích institucích. Podle fyzika Viktora Stengera, právní pracovníci se nadace Sobra od náboženství, dohledová skupina nad církví, měla pozoruhodný úspěch v přesvědčování mnoha institucí, jako školní rady, městské rady, že porušují ústavní právo, když sponzorují sektářské aktivity, což zahrnuje inteligentní design, pokud vedení nedokážou přesvědčit. Nadace Svoboda od náboženství se soudí a častěji vyhraje, než prohraje. Na počátku nic nebylo, velká exploze ničeho se stala něčím a to se potom stalo růží, žirafami, koňmi, kravami. Neříkám, že se to stalo. Tvrdím, že nevím, co se stalo. Věci teoretizují, že to je to, co se stalo. A ty jim věříš? Do určité míry. Takže máš víru? To je pravda, ano. Můžeš mi definovat rudimenty, jak podporují evoluci? Rudiment je to. Nejsem biolog, takže jsem tam trochu nejistý. Ale je to orgán, který zbyl a není používaný, jako například náš appendix, červovitý výrůstek slepého střeva. Králíci mají obrovský appendix pro trávení trávy. Pořád mám appendix, který už nepoužíváme. Myslíš, že appendix nemá využití? Žádné, o kterém bychom momentálně věděli. Tvoje kostrč, to bylo. Mnoho lidí to považuje za ocas u lidí. Lidská ocasní kost je považována za rudiment. To znamená, že je to evoluční pozůstatek. Dokazující, že jsme potomky primátů, nicméně není to ocasní kost, je to kost kostrční. Ocasní kost odvozuje své jméno, protože někteří lidé se domnívají, že je to pozůstatek lidské evoluce. Ačkoliv dojem, že kostrč nemá žádný význam, je chybný. Kostrč je extrémně významným zdrojem upevnění pro šlachy, vazy a svaly. Evolucionisté také tvrdí, že appendix je pozůstatkem, ale není. Tento appendix je součástí lidského imunitního systému. Podle Scientific American po mnoha let byla appendixu připisována velmi malá fyziologická funkce. Nyní však víme, že appendix hraje významnou roli u plodu a mladých lidí. U dospělých lidí se appendix podílí hlavně na imunitních funkcích. Ano, považuji se za ateistu. Napadá tě nějaký známý ateista? Řekl bych Neil deGrasse Tyson. Neil deGrasse Tyson řekl, nesouhlasím s prohlášením ateistů, že jsem jedním z jejich komunity. Někdo další? Známý ateista? Očividně ne. Začal bych Isaacem Newtonem. Isaac Newton řekl, toto nádherné uspořádání slunce, planet a komet mohlo vzejít pouze z vůle a moci inteligentní mocné bytosti. Napadá tě nějaký známý ateista? Jo, ne, známý ateista. Jo, známý ateista. Jo, můj táta. Není známý. Weby skeptiků často obsahují příklady známých ateistů ve snaze získat konvertity, ale hodně často se stává, že známé citované osoby vlastně vůbec nejsou ateisty. Tohle je populární ateistický plakát, na kterém jsou Ernest Hemingway, Abraham Lincoln, Carl Sagan, Mark Twain, Thomas Jefferson, Benjamin Franklin, Albert Einstein, Charles Darwin. Spolu se slovy ateismus dost dobrý pro tyhle idioty. Ateismus je očividně pro intelektuály. Ale moment, Abraham Lincoln nebyl ateista. Řekl, vím, že pán je vždy na straně spravedlivého, ale mou neustálou modlitbou a úzkostí je, že já a tento národ budeme na pánově straně. Ani Carl Sagan nebyl. Jasně prohlásil, já jsem agnostik. Mark Twain nenáviděl náboženství, ale rozhodně nebyl ateistou. Řekl, nikdo z nás nemůže být tak velký jako Bůh, ale každý z nás může být stejně dobrý. Benjamin Franklin řekl, Bůh vládne v záležitostech mužů. Thomas Edison je k nalezení na webu Celebrity Atheist, pozitivního ateismu a dalších ateistických stránkách, ale nebyl ateistou. Řekl, existuje režisér lidí a věcí, svrchovaná bytost, která se stará o osudy světa. Thomas Jefferson řekl, neříkejte nic o mém náboženství, je známo pouze mně a mému Bohu. Albert Einstein odmítl Bibli jako slovo Boží a řekl, že stvořitel byl nepoznatelný a že představa osobního Boha je dětská. Vyroval s ohledem
na harmonii ve vesmíru, kterou jsem se svým omezeným lidským chápáním schopen rozpoznat, se pořád najdou lidé, kteří tvrdí, že není žádný Bůh. Ale to, co mě opravdu rozčiluje, je, že mě citují, aby potvrdili své názory. Kategoricky prohlásil, nejsem ateista. A když mluvil o těch, kteří popírají stvořitele, použil termín fanatičtí ateisté. Charles Darwin řekl, nikdy jsem nebyl ateista. Takže z 8 známých lidí na plakátě byl jen jeden z nich ateistou, Ernest Hemingway. Podle jeho životopisce Hemingway v roce 1961, cituji, zatlačil dva náboje do své 12-kalibrové brokovnice. Boss vložil si konec hlavně do úst, máčku spoušť a vystřelil si mozek. To je ten váš chlapec v plakátu, když jde o ateismus. Mějte na paměti, že i když někteří z těchto mužů prohlašovali, že věří v Boha, nemusí to nutně znamenat, že věří v pravého stvořitele zjeveného v písmu. Nebo že jsou lizí křesťané. Nicméně, když ateisté používají teisty či agnostiky, aby podpořili svou bezbožnou propagandu, jsou nečestní. Na druhou stranu, těch, kteří tvrdí, že morálka je pro každého relativní, by vyhovující nečestnost neměla být překvapená. Věříš v morální absolutno? Ne, nevěřím. Je znásilnění špatné? Znásilnění špatné v naší kultuře. Je znásilnění vždy špatné? To záleží na tvém pohledu. Pokud řekneš, že respektuješ ostatní lidské bytosti, potom ano, znásilnění je vždy špatné. Takže morální absolutno, takže je morální absolutno, je znásilnění absolutně špatné? Podle mě je. Kdo vytváří pravidla? My. Takže pokud by Hitler vytvořil pravidla a měl většinu, pokud by Hitler vytvořil pravidla, ano, žili bychom ve společnosti, kterou by Hitler považoval za morální, ale kterou bych já nepovažoval za morální. Zavedl Hitler přežití silnějšího? Ne. Co dělal? Vraždil lidi. Ale to je přežití silnějšího? Ne, to není přežití silnějšího. Je to lev konzumující antilopu? Ne, na evoluci je to mnohem více, než jen takový model zabij a buď zabit, který máte ve své hlavě. Ale viděl jsem citát od Richarda Dawkinse říkající, evoluce je ve své podstatě neuvěřitelně krutá. Ano, to je. Hitler jen uvedl evoluci do praxe. To znamená, že to bylo morální, bylo to nemorální. Nikdo neprohlašoval, že evoluce je morální proces. Evoluce je velmi nelítostný a krutý proces. Věříš evoluci? Ano, věřím. Máš psa? Ano. Máš ráda svého psa? Miluji svého psa. Ano, mám, zbožňuji zvířata. Tvůj pes a odporný soused se topí. Můžeš zachránit jednoho z nich. Koho bys si zachránil? To je složité. Můžu zachránit jen jednoho? Proč váháš? Myslím, že bych zachránil svého psa. Nevím, proč váhám. Protože nevím, mám pocit, že mě lidé viděli jako špatnou člověka, kdybych řekl pes. Zachránil bych svého psa. Tvůj soused si nezaslouží zachránit? No, nezaslouží si záchranu více než můj pes. Vybral bych psa. Chtěl bych zachránit zvíře. Já bych chtěl zachránit svého psa. No, my jsme zvířata. Věřím, že jsme si všichni rovni. Nemyslím si, že lidé mají nějaké vyšší místo. Takže myslíš, že psi jsou více cennější než lidské bytosti? Věříš evoluci? Ano, věřím. Takže jde jen o přežití silnějšího. Váš soused je primát a máte psa a máte raději psovité než primáty. Bylo by to správné? Co, a jo, přežití silnějšího, myslím. Přežití silnějšího? No, něco takového. Řekl jsi, že věříš evoluci. Jde tedy jen o přežití silnějšího? No. Pokud se topí, utone velký problém. No, to je pravda. Jsi ateista? Jo. Každý plod je méně lidský než dospělé prase. Richard Dawkins. Nevěříš, že Bůh existuje? Píše to vím. Je vám příjemné mluvit o duchovních věcech? Moc o nich nevím, protože ve skutečnosti není možné je poznat. Jakmile jsme mrtví, přestaneme být živými. Jak to víš? Protože tak prostě je. Je to fakt. Jako pokud teď přestaneš dýchat, budeš považován za mrtvého. Jakobe, pokud by jsi byl auto a tvůj motor by se vypnul, bylo by to OK, je neživé. Ale ty jsi živá biologická bytost se životem od Boha. Jsme mechanické bytosti, protože máme různé části, které... V tobě není žádný život. No, je ve mně život. To je tvá duši. Dobře, zvládneš pár otázek, jsou to docela přímé otázky. Jasně. Jsi dobrý člověk, dostaneš se do nebe? Rád bych myslel, že ano. Myslím si, že jsem dobrý člověk, jo. Jsi morálně dobrý člověk? Ano, jsem. Myslíš, že jsi dobrý člověk? Ano. Líbí se mi věřit, že jo. Kolikrát jsi zalhala ve svém životě? Byl bych schopný to spočítat, nevím, kdybych si mohl vzpomenout. Můžeš být ke mně upřímný? Jo.
kolik lží myslíte, že jste řekla ve svém životě? No, docela málo. Nespočet. Nespočítaně. Jak byste mě nazval, kdybych vám nespočetněkrát zalhal? Nespočet lží. Nazval byste mě lhář, že? Jistě. Jak nazveš někoho, kdo lže? Lhář. Kým jsi? Jsem lhář. Už jsi někdy ve svém životě něco ukradla, třeba něco malého? Ano, ukradla. Už jsi někdy vzal něco, co patřilo někomu jinému? Samozřejmě. Ano, vzal. Říká se tomu zloděj. Kdo jsi? Lhář a zloděj. Jsem lhář a zloděj. Používal jsi někdy Boží jméno nadarmo? Oh, každý den. Vzala jste někdy Boží jméno nadarmo? Ano, pořád. Použil jsi někdy Boží jméno nadarmo? Pravděpodobně ano. Vzal jsi někdy Boží jméno nadarmo? Jo, ano. Skutku. Říká se tomu rouhání. Je velmi závažné brát jméno Boží nadarmo. Nevěřím v rouhání, protože nevěřím v Boha. Když nevěřím v Boha, jak ho můžu urážet? Když nevěřím v určitý zákon a přesto jej poruším, ignorace zákona není výmluva. Takže jsem stále vinen, když jsem popřel existenci zákona nebo o něm nevěděl. Ještě jeden dotaz. Ježíš řekl, když se podíváš na ženu se touhou po ní, spáchal jsi s ní cizoložství ve svém srdci. Už jsi se někdy podíval na ženu s tíčem? Ano, dívám se na mnoho žen s tíčem ve svém srdci, samozřejmě. Už jsi se někdy podívala na chlapa s tíčem? S tíčem? O, ano, jistě. V poslední době ne. Ano. Měl jsi sex mimo manželství? Ne, ještě ne. Koukáš se na porno? Ano. Toužíš po ženách, které vidíš? Ano. Podíval ses někdy na ženu s tíčem? Rozhodně. Petře, na základě tvého vyznání jsi prolhaný zloděj, rouhač a cizoložník ve svém srdci, a to jsou jen 4 přikázání z desatera. To, co ti chci říct, je, že pokud nevěřím v peklo, neznamená, že není. Soudce chce vidět, že je spravedlnost dokonána, pokud je to dobrý soudce, a to stejné platí pro Boha. Pokud zemřeme ve svých hříších, Bůh nám dá spravedlnost. Bible říká, že žádný zloděj, lhář, smilník nevejde do Božího království. Takže Julie, pokud by si zemřela ve svých hříších, pohodla Boží spravedlnosti, skončila by si v pekle. Nechci, aby se ti to stalo. Prodal by si jedno z tvých očí za $1,000,000? No, pravděpodobně ne. Obě za 100,000,000? Ne, příliš si cením zraku. Podívej, jak si cením v svých očích. O to více je tvůj život cennější a ty říkáš, že mi jedno, když budu zatracen od všeho, co je dobré. Máš vůli žít, dovol mi něco ti říct. Intuitivně víš, že stvoření je důkazem pro stvořitele. Bůh ti dal to poznání. Nemáme důkazy pro stvořitele. Ano, máme. Nemá, asi nemáme. Mám příběh, mám informátora a on mi říká, že víš o existenci Boha. A důvod, proč jsi vybral evoluci, je, že tě zbavuje morální odpovědnosti. Nezbavuje mi to morální odpovědnosti. Zbavuje, znamená to, že tvé hlavní instinkty chtíč a porno a smínění jsou pouze prvotními instinkty. To je vše, jsi pouze zvíře. Bible vyžaduje morální odpovědnost a říká, že tyhle věci jsou špatné a pro tebe to není přijatelné. To je důvod, proč nehledáš pravdu. Mýlím se? Podívejme se. Mýlím se? Myslím, že ano. Řekl jsem, že intuitivně víš, že stvoření je důkazem pro stvořitele. Bůh ti dal vnitřní světlo, když se podíváš na geniální tvořivou ruku Boha. Víš, že on existuje díky stvoření. Jsi jednička, lidská bytost stvořená k obrazu Božímu, se smyslem pro soud, pravdu a spravedlnost. Bůh ti dal svědomí, je vrozené, je formované společnosti, ale je vrozené. Rozeznáš správné od špatného, porušila si jeho zákon, nechci, aby si skončila v pekle. Jamesi, uvidíme, jestli mi to potvrdíš. Bojuješ teď kvůli své lásce k hříchu. To potěšení, které ti hřích dává, a ty se toho nechceš vzdát. Jsi jako muž s páskem na peníze, naplněným zlatem, který právě spadl do oceánu. Říkám, že pokud se nezbavíš toho pásku, který váží 36 kg, stáhne tě to na dno. Nezáleží, jak moc potěšení to přinese, nestojí to za to, za ztrátu života. Gay, nejste zvíře, jste lidská bytost stvořená Bohem k jeho obrazu, s důstojností, hodnotou a účelem. Víš, co Bůh udělal pro vinné hříšníky, aby nemuseli do pekla? Nějaký nápad? No, ne. Dobře, Bůh se stal lidskou bytostí před 2000 roky, Ježíš Nazarecký, a on zemřel a trpěl na kříži, vzal na sebe trest za hříchy světa. Ty a já jsme porušili Boží zákon a Ježíš zaplatil pokutu za nás. To znamená, že Bůh může legálně uzavřít náš případ díky utrpení smrti a vzkříšení spasitele. Bůh může říct, jsi propuštěn, protože někdo zaplatil pokutu, a Bůh nás teď může obléci do spravedlnosti Kristovi. Takže na soudném dni budeš uchráněn od Božího hněvu a spravedlnosti ze důvodu smrti a vzkříšení spasitele. Budeš říčnit pokání a věřit v něj, staneš se před Bohem spravedlivým v jeho očích. V okamžiku smije tvé hříchy a poskytne ti dar věčného života. Jeho poslední slova na kříži byla, je dokonáno, jinými slovy, dluh byl zaplacen. Přišel vzít náš trest na sebe, protože dluh byl zaplacen jiným. Bůh může legálně uzavřít náš případ. Je velmi těžké uvěřit, že by někdo byl ochoten zaplatit dluh, který není jeho.
Bible říká, Bůh je láska a on je laskavý, štědrý a milosrdný. A ve svém velkém milosrdenství se stal lidskou bytostí a trpěl za nás. Dává to smysl? Dává to smysl, jo. Kolik máš roku? Mě 22. Kdy umřeš? Nevím. Bůh ví přesně, kdy zemřeš. A mohlo by to být dnes v noci nebo zítra. Nechci tě strašit, to je realita. 150 tisíc lidí zemře během 24 hodin a není pochyb o tom, že měli plány, jak žít. Takže prosím, přemýšlej o tom. Máš doma Bibli? Ne. Nemluvím o náboženství, které říká, že se musíš snažit, aby se dostal do nebe. Nebe je darem zdarma od Boha, nelze si zasloužit věčný život. Nezáleží na tom, jak jsi dobrý, pobožný. Bůh však projevuje svou lásku k nám tím, že když jsme ještě byli hříšní, Kristus za nás zemřel a pak stal z mrtvých, takhle to podává Bible. Neboť se zachránění milosti skrze víry, ta záchrana není z vás, je to Boží dar. Není na základě skutku, aby se nikdo nechlubil. Věčný život je dar zdarma od Boha a je dostupný díky Boží milosti. Dává to smysl? Ano, dává to smysl. Máš doma Bibli? Ano. Čtu Bibli každý den už víc než 40 let. Nejsou tam žádné chyby. Jakékoliv chyby, o kterých si myslíme, že tam jsou, jsou jen naše chyby. Bibli lze důvěřovat. Přemýšlej o tom, jak důvěřuješ profesorům a vědeckým knihám, které ti říkají, že jsi primár. Důvěřuješ a věříš tomu, jak moc můžeme důvěřovat Bohu, který nemůže lhát. Ukážu ti, jak nespolehliví jsme. Vyhláskuj slovo shop. Shop? Shop. S-H-O-P. Co dělat, když přijdeš na zelenou? Zastavím. Na zelenou. Oh. Podívej, všichni chybujeme, děláme chyby. Představ si, že děláš chybu, když říkáš, že veškeré stvoření vzniklo díky explozi ničeho, což potom vytvořilo vše. Roční období, ptáky, stromy, květiny, slunce, měsíc a zázrak lidského těla. Popřemýšlíš o tom? Jo, no, přemýšlím o tom docela dost, to mi věřte. Můj bratr, jak jsem řekl, je hardcore křesťan. Chodí na Yeldivided School a tohle mi vykládá pořád. Vážně o tom přemýšlej. Život je plný rozhodnutí. Ovněkči své srdce, neměj tolik slepé víry ve vědu, stejně tě nechala bez znalosti toho, jak to bylo na počátku. Nemáš ponětí, odkud se vzal, nevíš, co děláš tady na zemi a nevíš, co bude po smrti. Petře, mohl byste se mýlit ohledně existence Boha? Ano. A mohl byste se vymýlit ohledně existence Boha? Ne. Tak si myslím, že jste dost nepřemýšliví. Pokud bych vám řekl, můžete se mýlit ohledně existence vaší manželky. Řekl byste ne, známý, řekl byste, nebuďte směšní, známý a milují, a já znám pána a miluji pána. Před 41 lety změnil můj život hned přes noc. Odpustil mé hříchy a dal mi nové touhy, když jsem neměl žádné myšlenky na Boha. 22 let, než jsem se stal křesťanem. Miku, díky za povídání, vážím si toho. No, žádný problém, děkuji. A ještě jedna věc, protože jste velmi inteligentní člověk, vyhláskujte slovo shop. S-H-O-P. Co uděláte, když přijedete na zelenou? Zastavím. Zelená. Hm? Zelená. O, velmi dobré. Petře, bylo mi potěšením. Díky moc, že jste se mnou mluvil. Obecně se nezabývám kreacionisty, protože to není dobré pro můj krevní tlak. Popřemýšlíš o tom? Vlastně o tom přemýšlím dost. Jak křehký je život, aby ve vteřině mohlo být povšem. A nic by nebylo. Myslím, že problém s těmi, kteří nejsou schopni vidět evoluci, je, že nemají dostatek představivosti. Anatomické stopy lidské evoluce z ryb. Lidské bytosti jsou stále ryba. Lidské uši se vyvinuly v dávných rybích žaber. Na sou jsme se dostali jako savci. Těžší dinosauři, paže, vedli k vývoji ptactva. Myslíš si, že jsme příbuzní prasat? Myslíš, že máme společného předka z prasaty? No. Důkaz, že hrůzostrašný T-rex se vyvinul do kuřete. Myslíte, že jste primát? Ano, jsem. Jste mluvící primát? Jsem. Jste bratranec banánů? Ano. Když velryby chodili po zemi? Počítám s tím, že se to zkoumají správně. Obecně věřím vědecké komunitě. Budu věřit tomu, co ti odborníci udělali. S čím ti odborníci přišli. Darwinova evoluce spočívá ve víře a ještě jednou podle Richarda Dawkinse, víra je velká výmluva, skvělá záminka vyhnout se nutnosti myslet a hodnotit důkazy. Darwinova evoluce vyžaduje velkou víru. Známost Boha je ale zřetelná celému lidstvu, neboť od stvoření světa lze jasně vidět jeho neviditelné atributy. Jeho věčnou moc a božství lze rozumem postřehnout v jeho díle. Nemají tedy výmluvu, ačkoliv Boha poznali, nectili ho jako Boha. Místo, aby byli vděční, propadli ve svých myšlenkách marnosti a jejich nerozumné srdce se ocitlo ve tmě. Prohlašují se za moudré, ale jsou blázni.